Tu zima vydloušit, jo. Jako na Antarktidě, ne? No, v Antarktidě to bylo lepší, co tam jsme hráli ve vytopené místnosti. To je pravda, no, tady by to vytopený není, to jak to dělali dřív. Jsi říkal, že měli nějaký svíčky, viď? Svíčky, tady bylo hodně svíček. Když jsou tady lidi, tak to většinou zatopí, no, trošku tím dechání. Já jim vždycky říkám, pořádně na mě fuňte a pořádně tleskejte, ať to, tak to dneska bude bohužel bez toho, no. Tak to zkusíme, jo? Tak Paganini. Pojďme na to, náš Paganini. Thank you.
krásný dobrý večer. Milí streamovací počítačoví televizní diváci, dá se říct, velmi vás vítám z krásného prostoru kostela na Nebevzetí Panny Marie, tady v Ústí nad Orlicí, kde odkud vám vysíláme a hrajeme koncert v rámci festivalu Kociánovo Ústí, jehož já jsem uměleckým ředitelem a jsem velmi rád, že se ten letošní festival vůbec koná. Víme všichni, že se stále nemohou pořádat veřejné koncerty a tak mě velmi těší zájem města Ústí nad Orlicí a především pana starosty Hájka a jsem moc rád, že jsme se domluvili alespoň na této streamovací nebo distanční formě. Doufám, že jste zdraví, že jste v pořádku, že jste se krásně usadili a třeba si otevřeli láhev dobrého vína, protože ten dnešní koncert je velmi, velmi speciální. Už jsem měl uskutečnit v loni, ale já jsem moc rád, že letos tady mohu přivítat mého vzácného hosta a kamaráda Lubomíra Brabce. Ahoj Luboši, já ti takhle dám. Ahoj, Pavle, já jsem taky moc rád, že jsem tady. A my vám dnes budeme hrát skladby především virtuóznějšího charakteru. Již na začátku jsme zahráli, abyste měli možnost slyšet Centone di Sonata Nicola Paganiniho. V Paganinim budeme ještě pokračovat. Je to skladatel, kterého máme s Lubošem velmi, velmi rádi. On sám byl vynikající kytarista a tak to spojení houslí s kytary je celkem přirozené. A my vždy na koncertech, které společně s Lubošem hrajeme, tak Paganini je jeho velmi důležitou součástí samozřejmě. Tak my budeme pokračovat skladbou trochu elegantnější, řekněme pomalejší. Také musím říct, že je tady poměrně velká zima. To letošní jaro koncertům v kostele nepřeje, tak my se zahřejeme a zahřejeme především vás tou duchovní formou a krásnou melodií Paganiniho skladbu, která se jmenuje Cantabile. Thank you.
Děkujeme moc, děkujeme za váš vřelý potlesk, byť ho tady neslyšíme, tak věříme, že se vám naše vystoupení líbí. Jsme rádi, že s námi jste a pan Lubomír Brabec teď bude pokračovat skladbou, kterou vám sám představí. Já teď zahraji současníka Niccolo Paganini. Bude to Fernando Sor, je to španělský kytarista a španělský skladatel, velice slavný skladatel. Skladatel, který nepsal jenom pro kytaru, přestože byl považován za velkého kytarového virtuoza, v podstatě za jednoho z největších té doby. Sor psal balety, oženil se dokonce s prima balerínou pařížské opery, odjel do Moskvy. Tam napsal korunovační operu pro dcera Mikuláše a prý ho také učil hrát něco na kytaru a prý pro něj napsal tuto etídu, kterou vám teď zahraji. A pak vám zahraji variace, ke kterým si Sor zvolil téma z Mozartovy opery Kouzelná flétna. Thank you.
Děkuju i za vás, děkuju Lubomírovi za krásné provedení. Určitě jste všichni si alespoň v duchu zabroukali tu slavnou Mozartovu melodii, stejně jako já. Myslím si, že poslední rok to těžké období nám ukázalo mnoho věcí z našich dosavadních životů a myslím, že mnoho z vás, včetně mě, jsme se mohli daleko více jaksi zamyslet nad smyslem života, možná nad nějakými duchovními věcmi. Jsem moc rád, že ten dnešní koncert vlastně hrajeme tady z tohoto krásného prostředí. A samozřejmě by bylo na místě a byla by velká chyba, kdybych nezahrál alespoň malou ukázku jednoho z nejduchovnějších skladatelů historie hudby, a to slavného německého skladatele Johanna Sebastiana Bacha. Tak tady je pro vás jeho preludium z partity číslo 3 v tonině E-dur.
Děkuji, Lubošku, za milý potlesk. My budeme pokračovat další kompozicí pro housle s kytarou, nebo možná pro kytaru a housle. Nevím, jak to pan skladatel, vlastně pan kytarista Mauro Giuliani myslel. Je to krásná čtyřvětá sonáta pro housle a kytaru. Chtěl bys k tomu, Luboši, něco přidat, přispět nějakou moudrostí? Ne moudrostí, ale Mauro Giuliani byl vlastně také jedním z velkých kytaristů z období Niccolò Paganini, kdy hrál Niccolò Paganini na housle a působil ve Vídni. A dokonce měl i velice dobré styky s českou muzikou, dokonce i některé variace napsal na české lidové písně, ale byl to opravdu velký kytarista a patří prostě k zakladatelům takového toho kytarového umění. A ta sonáta, ty si říkal, jestli jsou housle přednější, nebo to, já myslím, že taková ta sonáta přesně, kde je všecko vyvážené tam. Tak pojďme na to. Thank you.
Thank you.
Tak děkujeme moc. To byla krásná sonáta Maura Giulianiho. Luboš, než jsme začali hrát, tak říkal, že vlastně tahle ta sonáta je tak dobře rozdělena, že si tam opravdu oba dva nástroje, oba dva nástroje zahrají dostatečně, nebo že to je velmi dobře vybalancované. My vám teď zahrajeme krásnou jednu větu vlastně, skladbu, která se jmenuje Romance, kterou napsal Niccolo Paganini. Já už jsem říkal, že sám Paganini byl vynikající kytarista. A tak to bude tentokrát vysloveně solo kytary s obrovským a krásným a velmi jednoduchým doprovodem houslí. Thank you.
krásné solo. A krásné solo Lubomíra Brabce. Krásná skladba romance Nikola Paganiniho. A my bychom se rádi s vámi na závěr rozloučili další sonátou Nikola Paganiniho, která má zkrátka jméno sonáta číslo 4. Chceš k tomu něco dodat? Já bych chtěl. A určitě. Já bych chtěl vám všem, kteří jste se dívali a kteří se s náma vydrželi, aspoň chvíli, tak bych vám chtěl všem poděkovat. Chtěl bych poděkovat Pavlovi za pozvání. Věřím, že už v příštím roce soutěž houslová v Ústí nad Orlicí proběhne prostě úplně naprosto tak, jak má, že bude všecko v pořádku a těším se, až se uvidíme někdy na tom normálním koncertě. A teď Paganini. Thank you.
Tak děkujeme moc. Děkuju Luboši za to, že jsi tady byl dnes se mnou. Luboš Brabec už se s vámi nesloučil. Já jsem velmi šťastný, že přijal mé pozvání. Jsem také rád, že vy jste přijali naše pozvání, abyste se tohoto speciálního streamu zúčastnili. A prosím, koukněte se i na další, byť distanční online koncerty našeho festivalu. Z pozice
uměleckého ředitele bych chtěl samozřejmě také pozdravit a poděkovat všem dárcům a sponzorům, kteří nám zůstali vděční. Já pevně věřím, že ten příští rok, jak už Luboš Drobec říkal, že se uvidíme naživo, živě v krásném městě Ústí nad Orlicí. Já se na vás budu moc a moc těšit. Zůstaňte nám věrni a příští rok na viděnou. Děkujem.